Nejmladší z těch škol je právě ostravská. Má dvě důležité součásti, hudební a výtvarnou. A tu výtvarnou, nebo ta výtvarná je reprezentantem na naší výstavě. A pro to, abychom ukázali nějakou dlouhodobější kontinuitu, tak jsme vybrali Daniela Balabána jako pedagoga, který zastupuje tu školu. A to i z toho důvodu, že on je jedním z těch, který vstupoval po absolvování Pražské akademie zpátky do Ostravy, aby tam se snažil oživit celý umělecký provoz. Byl jedním z zakládajících členů uměleckého sdružení Přirození, která se snažila rozhýbat výtvarné dění v Ostravě, a také byl jeden z těch prvních pedagogů, který začal působit na Institutu výtvarného umění v Ostravě. A v současné době je jedním z vedoucích malířského ateliéru v Ostravě. A vybrali jsme dvě jeho práce, jeho dvě malby, které jsou z nedávné doby. A oboje spojuje to, že se zabývá, vlastně jako v jiných pracech a dlouhodobě, se zabývá vztahem člověka a víry. On sám je něčím takovým velmi protnut, protože pochází z evangelické rodiny, kde se tenhle postoj člověka ke světu řešil dlouhodobě, nebo byl jeho přirozenou součástí. A dva obrazy, které tady jsou, tak to jasně dokumentují. Na jednom z nich, který je nazván Vzkříšení, tak je zobrazen člověk, který vystupuje z hrobu a kolem něho jsou velmi v civilních podobách shromáždění lidé, kteří tomu asistují. A je to vztah, který si člověk začne znovu uvědomat a hloubku celého toho příběhu spojeného se smrtí Krista a jeho vzkříšením, protože se to odehrává na té civilní platformě. Člověk, který vstává, by mohl být snad i bezdomovec, který leží na lavičce a ráno ho budí kolem jdoucí. Druhý obraz, který vytváří jakýsi pandán, je dívka, která v uniformě kosmonautky stojí na pědestalu a její nevinný výraz by mohl napovídat, že zároveň je příslibem nějakých velkých činů. Dohromady ty obrazy vytváří zajímavou symbolickou zkratku zároveň s nějakou vnitřní genderovou dynamikou. Ku podivu, i když ne z Balabánova ateliéru, je Kateřina Vincourová, ta je z ateliéru Františka Kovlovského, ale stejně jako Balabán i pro něj je nějakým způsobem důležité se zabývat otázkama víry, a ona ve své diplomové práci si vzala za základ svého snažení svoji osobní zkušenost cesty, kterou podnikla do bulharského pohoří Rila, kde byla svědkyní toho, kdy se tam setkává takzvané bílé bratrstvo, které se snaží hledat způsoby, jakým se očistit, najít nějakou podobu nového moderního rituálu, která by dokázala najít upřímnější vztah k Bohu. Pro ní ale není samotná ta situace tím tou cestou k hledání té odpovídající cesty k Bohu, jako spíš je to jakýmsi pozadím pro konfrontaci světa hledačů víry a světa, ve kterém žije, protože kolem téhle skupině, která několik týdnů žije v horách, tak se nachází celá řada turistů, která tam přichází právě za nějakým podobným zážitkem. Celá ta její diplomová práce je kombinací zápisků z cest, videa a velkoformátových maleb, a dva obrazy z této série jsou reprezentovány na téhle výstavě. Druhým vybraným malířem je Filip Nádvorník, který ale je z ateliéru Josefa Daňka, který se rozhodl, že by chtěl hledat pomocí média malby nový vztah k vyjádření
tohoto tématu, nebo tématu práce na, na pozadí malby a zároveň při tom hledání zkouší se srovnávat s tím, kdy on jako člověk, který je znalý řemesla, se nachází také na malířském poli, které je ve srovnání s řemeslem mnohem volnější. Ty příklady, které on si pro nacházení těch nových platných motivů bere za své, tak jsou často citáty z historie, které působí v jeho podání velmi razantně, surově a zároveň mají nějakou takovou hutnou vypovídací notu. A třetí vybranou diplomovou prací je Michaela Rožňovská, která se rozhodla, že se zkusí popasovat s tím, co je pro člověka konfrontovaného se zprávami ohledně klimatické krize, ohledně úbytku surovinových zdrojů, ohledně úbytku zdrojů vody a dalších ekologických katastrof, tak se rozhodla vytvořit nějakou svoji vnitřní představu o tom, co se může v rámci takovéhle dystopie odehrát, kdy může do budoucna vzniknout nový svět, který je tvořen bytostmi, které na rozdíl od lidí, kteří jsou strůjci celé té katastrofy, dokáží najít znovu komunikační platformu s tím, co zde bylo a s tím, co zde bude. Nové bytosti, které to jsou schopné dosáhnout, tak ty ona robila, ušila z různých látek a naranžovala do sestav, které mezi sebou komunikují.